Nervózní jsem jako svině. Sám když šel na tlamu, tak nervózně by byl v pořádku. A hřebom hrozně, mizerně. Mně to nejelo už a já jsem jako chtěl jako vždycky hodit to do nějaké rychlosti, ty vole, pak jsem jako to nemohl zastavit, protože jsem jel na ledu, jo. Zápěstí mám něco a ukazováče. Jsem to zjistil ráno před startem, protože tam jsme měli tankovačku, takže jsem to tam doplnil, ale jednou koukám, že teče benzín z toho. No tak problém teď, tyjo, jestli, a to bylo dnešní etapa vlastně 260 kiláků, že to bylo tak akorát na ty nádrže, jo, jak jsem říkal, no nevím, jestli to zvládnu. Ty organizátoři to nějak nezmákli asi s dotankováním na 250 km, jsem tam čekal 3/4 hodiny, než jsme doplnili palivo a podle mě tam jsem ztratil 1/4 hodiny, která mě možná stálo tu druhou desítku. No, jakoby první etapu mi to nejelo vůbec, ale i přesto jsem jakoby hodně se bloudilo, ale jako fest. I ta konkurence, všechno přijeli strašně pozdě, až za mnou, a byl jsem jakoby na to, že mi to nejelo, bylo to jako v pohodě, ale jakoby nešlo mi to pod plynem, takže jakoby já jsem mohl jít jenom na půlku plynu, jakoby. Jako kdyby tam byl špatný benzín, já jsem si myslel původně, že tam mám nějaký blbý benzín. A pak jsem přijel na start ty RZT, už to nejelo vůbec. Nenechali mě to tam opravovat, tak já jsem si říkal, že by se třeba, jestli to není tím vzduchem, že to bylo 4,5 vysoko, takže jsem odjel a už to nešlo vůbec, tak jsem si vybral lidi sympatický, k ním jsem zajel. A tam jsem to opravoval. Opravdu to nebylo nahoře jednoduchý, začalo krápat, všichni jsme zastavovali a brali jsme si pláštěnky, pak jsem se rozjel, měl jsem plný clean krup normálně, takže tam byly teploty pod bodem mrazu určitě. To. No a ty blesky, tak jak je známe z doma, to je úplně něco jiného, protože opravdu jsme byli v těch, já nevím, 5000 metrech a já jsem říkal, já se na to vykašlu snad, jako to, každý tady máme magneto, každý tady máme prostě elektriku, jsme určitým způsobem schopni přitáhnout ten blesk a říkám, pár blesků, co jsem viděl, na ty jsem si mohl šáhnout, takže jsem se taky bál. Ale že to až tak, že to zasáhne zrovna kámoše, to jsem teda nečekal. A nicméně, když jsem dokončoval druhou etapu, tak jsem de facto mlel z posledního, protože to vedro bylo už na můj věk prostě extrémní a nedokončoval jsem to jednoduše. Jo, dneska to bylo ideální. No, ten začátek byl strašný teda. Sednout? 60 km teda v tom písku, to byl rachot. Pak jsme vystoupali do 5000, v životě se nebyl tak vysoko. Bouřka, litaly ty hromy, blesky, sníh tam byl, kroupy padaly. Je to hustý, no. A pak ten druhý, ten etapa, to už byla taková pohoda. Vypadáš strašně unaveně, dalo ti to hodně zabrat? No, a jo. Ale samozřejmě si musel dohromady na zítra a pokračovat.